Namaste, já jsem Rám. A já Bůreš. Vítejte v našem nejnovějším indickém teleshoppingu, kdy se vám pokusíme prodat tyhle dvě krásné motorky. S evropskými kořeny, ale vyrobený u nás v Indii. Pořad sponzoruje gangatv.in a motorkáři.cz. Tohle je Java, ta je československá, ale tahle je vyrobená v Indii. A tohle je Royal Enfield, ten je britský, ale vyrobený taky v Indii. Co tady ty dvě motorky spojuje, kromě původu a velmi podobného objemu motoru? Že jsou takovou sportovnější variantou těch svých bratříčků, protože tady to má základ v modelu 300 CL, což je prostě kejvačka. A Indové k tomu udělali ještě verzi 42, která je taková šmrncovnější, jako modernější, když ono u toho kejvačkového designu se to říká dost složitě, ale jsou tady jiný řídítka, není tady ta kaplička, vlastně jako ten světlomet vysoký, tady je světlomet nízko, budík excentrický na stranu a plus je tady ještě kotoučová zadní brzda. Do České republiky se vozí kejvačka, Terák a teďkon nejnovější 42, ale je to limited edition. Co znamená limited edition? 105 kusů tady ty krásný modrý metalízy a 105 kusů zelený armádní. A my máme číslo 42. To Royal Enfield na to šel ostřeji a rozhodl se nasadit opravdu sportovní naháč. Na platformě této motorky vznikly další dva modely předchozí, což byl Meteor, později pak Classic, který nahradil toho původního pětistovkového klasika, a poslední do trojice je tahleta novinka nazvaná Hunter. Dlužno říct, že teda rozestup mezi Hunterem a klasikem je fakt velikánský. Ne technicky, ale opticky určitě ano. To ta 42 se od kejvačky příliš neliší. Pojďme si ještě porovnat tak jako papírově, protože ty motorky jsou si hrozně podobné. Já vážím 185 kg z 13,2 litru nádrží. Kolik ty vážíš? Já vážím o fous míň, ale jenom o fousek. Pohotovostní hmotnost této motorky je 181 kg. A nádrž máš? A nádrž mám 13 litrů. Mám dvě desetiny k dobru. Rozvory máme úplně stejný. Co se motoru týče, oba jsou to jednoválce, ale i když to tak nevypadá, já mám kapalinou chlazený jednoválec, je to 4 ventil, dvouvačka, 6 kvalt, prostě moderní jádro. Na první pohled se Hunter tváří jako moderní sportovní naháč, ale tiká v něm klasický vzducháč, který je dlouhozdvihový a má ten výkon i ten kroutící moment posazený podstatně níž, než má Java. A taky tam nejsou zrovna velký rozdíly, i když já mám 24 koní. Já mám 20 koní. No, což máš 20% rozdíl. To je pravda. Každopádně, kde ty určitě mě trumfneš, je točivý moment, já mám 25 Nm. A já mám 27. No, uvidíme, co s tím udělají ty charakteristiky těch motorů. Co tam máme dál? Kotoučový brzdy vepředu vzadu, co ty? Já mám kotoučovky taky vepředu i vzadu. Já mám kola 18 palců vepředu, 17 palců vzadu. A já, aby se mě to nepletlo, tak mám obě 17. A takový hezký litý, viď? No, dlužno říct, že já bych tady asi litý nechtěl. Jako. Litý kola by na tomhletom stroji kazili ten klasický dojem. Já na téhle motorce mám ještě brašny a nosič vzadu, to je jako příplatková výbava. Takže by se mi na ní blbějiš nalízalo, ale zaplať pámbu, já mám nižší sedlo, 765 mm. Tu příplatkovou výbavu ti trochu závidím, zvláště pak ten krásný nosič, na který by se mě vešla basa pořádného indického ležáku. Nicméně já jsem se sedlem trochu vejš, nějakých 790 mm a myslím si, že k tomu naháči to úplně sedí. Já vám dokážu tady tu Javu prodat za 149 900 korun. Tak to já budu hrát na tu nejzákladnější notu a to jsou chichtáky pánové. A tady za toho krasavce já budu chtít pouhých 118 900 korun indických, teda českých. Počkej, to je jako, že já to mám o čtvrtinu dražší, jo?
jaký jsi to udělal, takový to máš. No taky se mi to ale víc leskne, víš, než tobě. To je sice pravda, ale prachy dělají svoje. No ale každopádně na barvičku to nejezdí. Tak se půjdeme svést a potom vám řekneme, kterou si máte objednat dřív. A to se vyplatí. Ke spínací skřínce se musíte natáhnout tady ke chladiči a jen co zapnete, tak se vám tady rozběhnou ty ručičky. Ten budík je stejný vlastně jak na kejvačce, akorát je teda bokem. Vidíte na něm akorát rychlost a palivo a tamhle je najetý kilometry. Nenašel jsem ani žádný denní kilometry, je to prostě strašně jednoduchý. Oproti Royal Enfieldu až moc jednoduchý, ale zase je to prostě hezký. Tak startování je jen a pouze se spojkou. Je takový jako pěkný ten zvouček. Je cítit, že ten motor jako, že se mu chce? No, tak uvidíme, jak se mu bude chtít. Tady to je pohodička v sedle té Javky. Jízdní pozice je taková jako příjemně prostorná. Nohy máte poměrně vepředu. Řidítka docela široký. Před váma ten budík akorát. Ale je to hezký. A takhle na dobrým povrchu, to je prostě fajn. To sedlo není úplně z nejkomfortnějších. Já jsem dneska dal nějaký 2 hodiny v kuse jízdu a už teda jako mě bolelo sedinka. Tím, jak je tuší, tak se tak jako neprosedí, řekněme. A vůbec to celý tak jako hraje dohromady. Tady příjemná ta přední vidlice. Java se nemusí bát ani tady těch horších povrchů. Není tady ukazatel zařazený rychlosti, a že musíte dobře počítat. A hele, jako nejdu nějakých už 50, mám tam myslím trojku. A je fakt takový vlažnější odspra, ale teďkon to zatáhne. Tyjo, tak jako příjemně. Jasně, máte tam 24 koní, jako 25 Nm. Ale teda oproti Enfieldu je to citelně jiný nahoře. Ten je tam takovej tupější, prostě cítíte, že se mu už tak nějak moc nechce. Zatímco Java je jednoznačně slabší od spodu. Je docela cítit to větší přední kolo, ale je ta motorka taková jako nepodajná. Jo, z toho Enfielda na těch menších, širších kolech mám takový jistější dojem. Na Javě se dá opravdu úplně v pohodě po rovinkách kalášit 110. Pak, když teda chcete sadit jako řidičák, protože ten tachometr je poměrně dost přesný. A je vibrující víc, že teď konečně jako cítit do stupaček hlavně. Ale tak nějak to k tomu patří, nějak vás to vlastně vůbec ani úplně nerozčiluje. A vy si potřebujete přibrzdit, jo. Hele, nečekal jsem to, ale brzdí pěkně ta přední brzda. Ta zadní tam je, jako je v pohodě, ale zase v porovnání s tím Enfieldem, který brzdí fakt famózně vzadu, tak je na té Javě prostě slabší.